tadadá, toto lítá, toto lítá. Je, ahoj, ahoj kamarádi, ahoj v naší školce. Podívejte, jakého paradního draka pouštím. To je něco, co? Juhu. Jej, draku, počkej, kam letíš? Nebo spíš kam padáš? Jej, musím pro něj. Baf, ahoj holčičky. Ahoj, kluci. Viděli jste to, co já? Za oknem naší kouzelné školky létal drak. To vám bylo. Františku, ahoj. Ahoj, Majdo. Právě, že létal a teď už se drakovi létat nechce a nechce. A toto venku fučí, fouká. Och, jo. Možná, že na to nemá náladu, no. A nebo je asi nějaký rozbitý. Aha. Jo. To bude ono. Je rozbitý a já ho opravím. Třeba kladívkem, nebo šroubovák. Ne, Františku, já si myslím, že ten drak není rozbitý. On prostě může být úplně obyčejně nemocný, nemyslíš? To bude ono, Majdo. No. Je nemocný a potřebuje dračího doktora. Ano, takže ho hezky přikryjeme, tak. Hezky ho budeme ošetřovat, no, ale vitamínky. Františku, mně se zdá, že ten drak nemá teplotu. Ani nekýchá, ani nekašle. On bude asi úplně dočista zdravý. No, to by bylo dobře, Majdo, ale proč nelétá? Tak možná, že mu bylo venku zima. Že se mu tam prostě létat nechce. To bude ono. Majdo, necháme ho proletět tady ve školce, protože tady je teplo. No tak to by se mu mohlo líbit. No tak dobře, tak já to teda vyzkouším. Tak draku letíme, jo? A hop! Jo! Teda, Františku, vypadá to, že školkové teplo mu také nepomohlo. Ach jo, náš drak je nejspíš úplně rozbitý. Je, Majdo? No. Majdo, počkej, vidíš to taky? Ne, co mám vidět? No tady drak nemá svůj mašličkový ocas a my jsme si toho vůbec nevšimli. No proto se mu nechce létat. Ano, teď ty máš pravdu, on ho možná ztratil venku, jak tam poletoval. Víš co, já se jdu podívat, tam se jdu podívat. Je, mine, doufám, že ho Majda najde. Je, našla, Františku, hurá. Podívej, sláva. Byl přímo pod oknem. Výborně, tak rychle, ať to vyzkoušíme. Tak a vzhůru do oblak. Pozor, jo, hurá, funguje to, drak zase létá a má radost, huhu, to je paráda, Majdo. Juhu. Letí nám dráček. A víte, kam letí? Přímo do pohádky. Tak, ještě nakreslím pořádná kola, tak, a taky volant. Františku, co to bude, až to bude? Pořádně velký auták a v něm bude úplně malilinkatý panáček. Dneska v noci se mi totiž o nich zdálo. Vážně? A povíš nám co? Povím. To bylo tak. Ne. Holčičky, kluci, vidíte také to, co já. To je auto. Kde pak se nám tady asi vzalo? A čí pak asi je? Přeci moje. Je to totiž obří auták pro malého panáčka. Tu. Aha, dobrý den tedy, pane panáčku. Pane panáčku, prosím vás, a proč jste si to vaše auto zaparkoval právě u nás v kouzelné školce? No, protože se mi kolo polámalo. Jejda. No, podívejte, ach, synku, mám teď jenom 3 kola a nemůžu dál jet. Ach, no, jo, ale to je...
Velice líto, panáčku, velice líto. No. My v kouzelné školce nejsme servis. My tady náhradní kola nemáme. Hmm. A nenašlo by se u vás místo kola alespoň něco kulatého? O, to něco kulatého, ano. Říkáte? To víte, že jo? Já se po něčem podívám. Uh-huh. Počkejte. Ano. Tak třeba počkejte tady takhle. Je. Třeba poklička. Ta poklička. Je přece kulatá, ne? Poklička na hrnec, ne, ta by asi jako kolo nefungovala. Tak kličku nechcete? Ne. Dobrá, to nevadí, nesmutněte, já se podívám po něčem jiném. A mám tu úžasný nafukovací kruh, podívejte se. S takovým kruhem budete moc i plavat. Nevím, já myslím, že by mohl kruh za jízdy udělat prásk a bum a auto by pak udělalo bumbát. Máte pravdu, panáčku, tak kruh to také nebude. Ne, to ne. Tak co bych tu ještě měla kulatého? Tak třeba budík. Je krásně kulatý, podívejte se. No tak to bych měl kolo, co by mi pořád zvonilo crr, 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 na vzbuzení. Ale to nejde, Majdo. Dobrá tedy, tak budík to také nebude. Ne. Tak já už tedy opravdu nevím. Ovšem pozor, já mám nápad a přímo geniální. František, tady totiž někde má, tady má polštářek ve tvaru pneumatiky, kola i z disky. Podívejte se, panáčku, šup! No páni... Co vy na to? Hurá, hurá, moc děkuji, konečně můžu jet na návštěvu do fanfárie za kamarády Františkem, Faninkou a Filipkem! Františkem. Faninkou a Filipkem, ale ty já přece znám. A v tom jsem se probudil a proto nevím, jestli k nám do fanfárie pan panáček dojel nebo ne. To já také ne, ale jedno vím určitě. Teď se k nám blíží pohádka. Ty, Františku, takový krásný sen o autíčku, to bych také chtěla. Je, a víte co? Mně něco napadlo, co kdyby se holky a kluci pustili do malování svých snů. No to je nápad. A já už vím, co si přeju, aby se zdálo mně dneska. Co? Že se uvidíme zase zítra. Je. Takže do té doby se hezky vyspěte a mějte se fanfárově. Ahoj.